Ha, to jste určitě nečekali, že více jak 14 dnů po premiéře Free Guy se k tomuhle filmu na tomhle kanále ještě vrátím. Co? No tak vidíte, překvapko je tady a já v následujících několika minutách, tentokrát se pokusím trošku rychleji a stručněji, vám povyprávím, jak se mi Free Guy, nový film s Ryanem Reynoldsem, líbil. No a musím hned na úvod říct, že to pro mě bylo velký překvapko. Poslední dobou celkově mám pocit, že tu pořád mluvím o překvapení, ale ono to tak skutečně je. Free Guy naprosto krásně vyplňuje všechny ty kolonky a ty kvóty poctivýho zábavního blockbusteru, který upřímně ani nestál tolik peněz a přesto vypadá mnohem dráž, než by se mohlo zdát. Překvapení to pro mě bylo ze dvou konkrétních důvodů. Ten první je režisér Sean Levy. Je to člověk, který za posledních 15 let má na kontě několik celovečeráků vesměs takový ty rodinný filmy, takový ty klasický zábavy, které ale nikdy nevybočovali z nějakého stereotypu, nikdy se nesnažili být trošku něčím víc. Nikdy to zkrátka dobře nepřesáhlo takovou tu obyčejnou, vykalkulovanou a svým způsobem vykastrovanou rodinou zábavu. A i když od Seana Levyho naprosto zbožňuju Ocelové pěsti, film myslím tak 10 let starý s Hughem Jackmanem, a přestože teda natočil jedny z nejlepších epizod Stranger Things, tak pořád pro mě byl Sean Levy synonymem pro sterilní zábavu. No a asi chápete, kam tímhle dialogem mířím, ale jo, ten člověk se tady fakt vyřádil. Nevím, jestli je to tím, že měl po boku Ryana Reynoldsem, nevím, jestli je to tím, že mu třeba někdo ve studiu nebo někdo v produkci radil. A taky nevím, jestli to třeba všechno není jenom nějaká velká halus, ale Free Guy je podle mě nejlepší film Seana Levyho. Pořád teda ten názor musíme ukotvit do nějakého kontextu a pořád se tady bavíme o filmu, který sice je nadprůměrný, zábavný a fakt jako splňuje všechny ty požadavky, ale rozhodně se nejedná o něco nezapomenutelného. Rozhodně se nejedná o něco, co bude v budoucnosti přepisovat filmové žebříčky a historii, to jako rozhodně ne. Ale ve své podstatě dokáže Free Guy dělat všechno dobře v rámci svého žánru a v rámci svých ambicí a do toho ještě dokáže teď v tomhle období rozjasnit divákovi den. A to je podle mě strašně důležitá charakteristika. Tenhle film to sice původně neplánoval, protože původně měl mít premiéru mnohem dřív, ale teď po pandémii, potom jak se všechno otevřelo, potom co jsme tak trochu unavení těma temnýma, drsnýma, epickýma blockbusterama, přišel Free Guy absolutně odnikud a je to čistokrevná zábava. Je to film, který vám vyvolá úsměv na tváři. Je to film, který i když se občas noří do vážnějších témat, tak vždycky z toho vybruslí s úsměvem. Je to nezředěná, čistá radost. Je to film, ve kterém Ryan Reynolds předává pozitivní energii, pozitivní auru a celý film ve vás vyvolává hrozně pozitivní pocity. V poslední době se všeobecně začíná říkat, že Ryan Reynolds už hraje pořád a jen Ryana Reynoldse. Tedy nějakou Deadpoolovskou karikaturu, která z 60% vůbec netuší, co se kolem něj děje, pořád tu hubu nezavře, neustále žvatlá a tak nějak občas působí docela trapně. Ale samozřejmě pro některý je ta hranice mezi trapnou humorem a mezi geniálním humorem velice tenká, takže chápu, že pro někoho je to 100% humor a 100% zábava. Ale co chci říct, tak tady v tomhle filmu mi výjimečně nevadilo, že Ryan Reynolds hraje Ryana Reynoldse. Pro Guye, pro postavu, kterou tady hraje, pro NPCčko, nehratelný charakter v jedné videohře ve Free City, je jeho charisma a jeho improvizace naprosto klíčová a musíme si přiznat, že bez Ryana Reynoldse by ten film byl takřka poloviční. Samozřejmě celý ten koncept, ta premisa o tom, že jedno NPCčko, tedy nehratelná postava, vezme svůj osud do rukou a začne teda být hrdinou a samozřejmě chce tím pádem něco dokázat a vybočit z toho, jak je naprogramován, tak pochopitelně v sobě má nějaký metafory o tom, jak by člověk měl jít za svými cíli, jak by člověk měl splnit si své sny a zkrátka dobře překonávat jednotlivé překážky, přestože vám celý svět říká, že to takhle nejde. Jinak je tenhle film, co se týče nějakého filozofického přesahu, nějakých myšlenek, nějakého vyššího, hlubšího smyslu, docela strohý. Ale zase je potřeba říct, že to nevadí. Jak už jsem tady řekl, je to zábava. Tou zábavou tady myslím je samotné prozkoumávání toho Free City, toho světa, digitálního světa, ve kterém se celý ten příběh odehrává. Teda ne úplně celý příběh, ale podstatná část tohoto příběhu. No a tohle město je zkrátka dobře taková kombinace GTAčka online, Just Cause, Fortnite a hromady dalších. Já teda nejsem úplně extrémní hráč, i když samozřejmě ty jednotlivé značky a franšízy znám, sem tam něco hraju, sem tam něco čtu, sem tam něco sleduju, ale v tomhle ohledu věřím, že mi polovina těch věcí, polovina těch odkazů unikla. Co mi rozhodně neuniklo, tak jsou všechny takový ty důležité ty aspekty v pozadí, kdy třeba jako se děje nějaká hlavní zápletka v popředí a v pozadí vidíte, jak nějaký hráč glitchuje, jak nějaký hráč dělá něco, co se přesně tady v těch online hrách děje. A v tomhle ohledu je to podle mě protkaný právě těmahle odkazama, referencama, nějakýma easter eggama a celý je to dohromady fakt obrovský hřiště, který vás každou minutou, v každém záběru, v každém detailu bude nonstop bavit. Pokud je tu náhodou někdo, kdo by se o těchto odkazech, o těchto easter eggách chtěl dozvědět víc, tak já na to teda video dělat nebudu, ale koukal jsem na video od Hrotyho Algernona, takže
takže určitě mrkněte, pokud chcete něco v češtině. Tam si myslím, že velice pěkně a velice trefně vytipnou všechny takový ty důležitý odkazy. Link vám nechám někde nahoře, případně si ho asi umíte vygooglit nebo prostě odebíráte Hrotyho, takže asi neříkám úplně něco novýho. Je tu naprosto skvělá Jodie Comer, hrozně přirozená Jodie Comer, která právě v tom herním světě hraje úplně super hráčku, které věříte úplně všechno, ale zároveň v tom našem světě, v tom reálném světě, hraje přesně ten typ postavy, kterou byste od tohoto typu hráče očekávali. I v tomhle ohledu mě přijde, že nad tím tak trochu tvůrci přemýšleli, že reálně i mimo ty odkazy, na kterýma fakt někdo musel dumat, aby to dávalo smysl a aby to fungovalo přesně tak, jak to fungovalo, tak i ty jednotlivé postavy, jejich avatary a to, jak jsou tyhle dva světy propojený a to, jak hezky to všechno vlastně souvisí spolu, tak nad tím fakt někdo musel reálně uvažovat a neuvažoval nad tím pár minut. A i na tom právě mohli potom v budoucnu vybudovat tu podle mě dost překvapivou a velice emočně silnou poslední 20-minutovku, která už se tolik neodehrává v tom herním světě, ale spíš v tom reálným. A musím říct, že mě jako citlivýho romantika to finále takřka jako vyvolalo slzy v očích. Jako nebrečel jsem, ale měl jsem k tomu podstatně blízko. Fakt chyběl jen kousíček, ale mě chybí kousíček skoro vždycky, takže asi se to úplně nepočítá. Celkově si zaslouží chválu i ensemble vedlejších charakterů, ať už je to taky opět velice překvapivá a silná linka s nejlepším přítelem od Gaje, tedy Buddy, kde obsahem jejich konverzace je téma, co je pro život důležitý a co je skutečný a co ne. Fakt dost dobře útočí na srdce a dost dobře útočí na vaše emoce. Ale stejně tak dobře fungují i další postavy, ať už je to Joe Keery ze Stranger Things, který tady opravdu je fantastický, hrozně mu přeju další kariéru, přeju mu další role a doufám, že se mu bude dařit tak jako tady, protože byl fakt sympaťákem, hrozně mě to bavilo a strašně se mi líbilo, že na konci se ukázalo, že je mnohem, mnohem důležitější, než se na první pohled mohlo zdát. Stejně tak bych pochválil i Taiku Waititiho, který tu hraje fakt korporátní prase, korporátního šmejda záporáka, který mu jde o jediný. Ono není úplně těžký si domyslet, že Taika Waititi tu reprezentuje právě ten korporát, reprezentuje tu všechny ty velké firmy, ty hlavouny, který se řídí jenom podle čísel, podle jistot, podle toho, že nechtějí experimentovat, podle toho, že musí pořád solit sequely a rozvíjet svou značku, aniž by vůbec přemýšleli o tom, jestli to smysl dává nebo ne. A v tomhle ohledu, i když je to jenom jemné popíchnutí, tak je to pořád přesně taková ta malá dravost, která kdysi u Shona Levyho chyběla. A tady, přesně tady ty malinkatý věci, ty malý experimenty, tady ty malý poťuknutí dělají z tohoto filmu ve výsledku, potom v tom celém balíčku, v tom kombu, velice poctivou a velice vydařenou jízdu. No a až uvidíte Duda, tak si myslím, že tuhle postavu z letošního roku fakt jen těžko vymažete ze své hlavy. Tohle je opět naprosto geniální vtípek, stejně jako celý to finále, který oproti ostatním filmům mám pocit, že pouze a jen graduje a že většinou, jak já mám u filmu pocit, že ten třetí akt už začíná být nejslabší, tak tady naopak jsem měl pocit, že ten třetí akt je naopak nejsilnější. Takže v tomhle ohledu naprosta paráda. Free Guy je pro mě stělesněním jako živelné blockbusterové radosti, kdy Ryan Reynolds hraje Ryana Reynoldse, ale sedí mu to, kdy je tam hromada pomrknutí, hromada odkazu, je to celý zábavný, utíká to jako voda, sympatické postavy, ke konci velice silná emoční tečka a já musím říct, že tenhle blockbuster se zkrátka dobře povedl. Ano, možná v některých ohledech je to jednodušší, ano, možná někdy mohli jít trošku dál, ano, mohli samozřejmě přidat ještě víc všeho, ale i tak si myslím, že v tomhle ohledu Shawn Levy nadělil za x let své kariéry svůj nejlepší film. Co se týče skóre, tak v rámci nějakého blockbusterového měřítka, nějakého žánru jsem někde mezi 7,5 až 8, zkrátka dobře fakt velký doporučení, pokud ještě máte promítání v kině, pokud ještě máte tu možnost, určitě na Free Guy skočte, je to fakt vydařená jízda a není to pouze a jen pro gamery, ale je to skutečně takový ten příjemný balíček pro celou rodinu. Myslím si, že tady opravdu nemůžete úplně šáhnout vedle. A pro mě osobně, na to, jak ty trailery byly sice fajn, ale furt jsem čekal velký průměr, něco na způsob 6-10, tak nakonec, jak jste v tomhle videu sami slyšeli, jsem fakt hodně, hodně potěšen. No a ti z vás, kdo jste tenhle film viděli, tak určitě napište, jak vám se líbilo, jestli jste vynaštívili kino, případně co říkáte na Free Guy a jestli byste třeba potenciálně chtěli do budoucna i pokračování. Budu moc rád, když tomuhle videjku nadělíte palec nahoru, když hodíte odběr, když hodíte nějaký sdílení, když budete doporučovat mezi kámoše a celkově, když navštívíte všechny moje odkazy, které najdete dole pod každým videjkem. Tam máte můj osobní Instagram, tam máte i novinkový mix Instagram, kde řeším nějaké novinky ze světa filmu a seriálu. Zároveň tam máte můj Twitch, kde pravidelně streamujeme. Mám tam samozřejmě i Patreon, kde můžete rozšířit komunitu lidí, která mě pomáhá finančně a zároveň samozřejmě tam najdete i všechny další odkazy typu ČSFD, Animalist, PlayStation a tak dále a tak dále. Ode mě už je to všechno, mějte se krásně, užívejte zbytek prázdnin, i když nevím jak u vás, ale u nás tady pořád prší, ale jo, užívejte, protože za chvilku pro mnohý z vás určitě začíná škola a to asi nebude úplně příjemný období, pamatuju si to ze svých let. Každopádně, mějte se a čus!